přemýšleli jste někdy nad tím, jak někdo dokáže něco ukrást? Nebo například takový kapsáři, jak to sakra stihnou tak rychle, že tam prostě šmátnou tou rukou a seberou co chtějí? Já třeba nevím, jak to dělají, ale vždycky mě to zajímalo. Tím samozřejmě nemám na mysli, že chci teďko začít dělat nějakou zlodějskou kariéru, ne? Kdy dělají u nového videjka, dneska si společně zahrajeme hru, která se jmenuje Rob Master. A ta hra je o tom, že se staneme dneska zlodějem a budeme se snažit ukrát, co jen bude moc. A hlavně se taky naučíme možná nějaký ty fintičky, jak to vlastně dělat, že jo? No já se na to fakt rádně zvědavej, pokud se vám bude videjko líbit, dejte samozřejmě like. Obzvlášť, jestli se vás taky zajímají právě tyhle ty tričky, tak tam ten like hoď. A když tak mi můžeš potom napsat do komentářů, jaký tenhle ten triček vlastně se ti líbil nejvíc. Takže určitě videjko, dokoukej až do konce. Určitě se taky nezapomeň mrknout na nový merch, který máš v popisku videjka, aby se do toho instantně už konečně vrhnout. Na začátek máme normálně klasický byt. Máme tady takovou tu klasickou vykradačku, víš co? No a mým úkolem je ukrát, co budu moct. Takže vlastně ve finále já tady můžu ukrát třeba. Takhle máte ten krásný obraz, Nintendo Switch, nádhera, dokonce i nějaký takhle obraz smrelý, tady nějaký tablet, nebo hele, peníze tady dokonce jsou, dokonce i zlatá nějaká cihla, to už nemám na to místo v baťohu. Hrozně naprt, ty krásné, má jsme mohli mít úplně totálně všechno. Teďko tady máme level, ve kterém musíme ukrát kompletně všechny boty, takže takhle mám teda jako házet normálně do baťohu a nesmím si ona toho teda jako všimnout, jo, takže pomalu, ale jistě takhle všechno začneme krát. Ještě počkej, musíš tam dát ještě jednu botu a je to hotový. Což je docela zajímavý, že ona si nevšimla toho, že tam nějaký ty boty chybějí, to mi přijde trošku divný. Ježišmarjáčko, jsme v nějakým normálně zlatnictví a musíme vykrát kompletně celý zlatnictví. Ježišmarjá, alarm, rychle, počkej, takhle, musíme to úplně kompletně tady ječko sebrat a natáhat to tam do toho, počkej. Ne, že ne, jo, ale nevěděl jsem, že zloději mají takovýhle odjímatelný teda ruce, to jsem nevěděl. Já jsem se naučil novinku, a pokud chcete být zloději, tak prostě musíte mít odejímatelnou ruku, abyste tam mohli takhle sebrat všechno, to je fakt hustý. Jde na další level, OK, tady máme něco Tip Top Secret, jasně, mám takový dem, že se asi musíme někam hacknout, jasně, hele, je, počkej, máme stáhnout nějaký data, počkej si, nesmí nás vidět, jasně. No, co já vím, že dokonce nás nevidí, když jsme tam nahoře, jako teda ne, že ne, jo, ale on musí být teda opravdu jako hodně slepej, když nás takhle jako teda nevidí, ale hele, řešit to nebudu, protože data jsme skopírovali a to je to hlavní. Level 5, OK, takže teďko se normálně naučíme jednu takovou dobrou věc. Tahle ta věc, co je tady dole, tak to je Diamond Detektor, nebo prostě detektor vlastně nějakých jako drahých kovů. Vlastně tady ten detektor dokáže určit, jestli ta věc, kterou chcete právě detekovat, tak jestli je pravá, anebo jestli to je prostě nějaká náhražka. Takže stačí, když vezmete ten detektor, kouknete se a vidíte, že to je fake. To je prostě na 100% nějaký obří zirkon. Takže kámo, je to fake. Hodíme to do tričky. Co tady máme dál? Tohle to je taky fake, to si děláš legraci. Kámo, třeba bych když to má real. A co je tohleto, tyhle ty hodinky? Hele, to je real? No tak teda ne, že ne, jako to vypadá real, protože oni jsou taky jako namodralý tam byli. To bylo docela zajímavý, to. Máme tady další level, pozor, my se teďko v tuto chvíli máme teda koupit úplně kompletně asi všechno tady pomocí téhle obří jako flusačky peněz, jo, já nevím, jako co to sakra je, ale prostě střílíme prachy po všem, co chceme, takže úplně to tady na bodu, tady to si koupíme, ještě prasátko koupíme, ale musí se trefit hlavně, jo, a... Je to dobrý, máme nový bejvák. Level 7, máme se vkrát do auta. Teda ne, že ne. Já jsem si vždycky myslel, že se teda jako do auta můžete vkrát s pomocí nějakého takhle nějaký věci, takhle jako spod vlastně okno. Nevím, jak se to jmenuje, fakt nevím. Vždycky nějaký drát se tam takhle dává, abyste si to odemkli. Nicméně tady týpek teda použil páčidlo, což je jako docela zajímavý. A musíme teda teďko v tuto chvíli teda spojit dráty, aby jsme teda nastartovali auto a mohli odjet. Paráda. No, tak co to máme teďko? Ježišmarja, my musíme skočit tady jakoby do nějaký místnosti a musíme si dát pozor na to, aby nás teda jakoby ty lasery jakoby nedostaly, tak proto tady hejbeme s rukama všude možně, jo, ruce, nohy, prostě hejbeme úplně kompletně se vším. Dobrý, vyhli jsme se a teďko co můžeme ukrást? Co tam bude? Já se už to uvidím. Tak evidentně asi ne, by the way, co tohle to nějaký bomby a ty bomby musím donést úplně někam, ježišmarja. Tohle je docela zajímavé, takže počkej, pojďte to tady jako dát sem. Jasně, ty bomby se dostanou k tomu sejfu a my aspoň ho můžeme otevřít. Ježišmarja, jako je tady ten týpek Kristovanou, co to má se zubama? On má místo zubů diamanty? Počkej, ne, ale to jsou fake, to nejsou pravý zuby. Kámo, to bylo fake, to má, prostě on používal fakeový zuby, WTF. Dokonce i ten náhradník je fake, kámo, ty si jako myslíš, že každý uvěří, že to jsou diamanty?
Jsi úplně mimo. Jdeme další věc. Co je to tady tentokrát? Musíme teda laserem vyříznout nějakou takhle teda díru, aby jsme teda se dostali k tomu obřímu diamantu. Hele, nevidím to jako žádný problém, takže pohoda. Je to otevřený. Jasně, diamant jsme sebrali a jdem dál. Pozor, tady máme teda, že musíme teda tam zadat nějaký kód. Tohle bude těžký. Tohle mě nikdy v žádných hrách teda moc jako nešlo, takže tohle to bude hodně zajímavý. Takže jednička. Jasně, hele, pětka, teď tady máme devítku a pak je tady teda trojka a je to hotový. No tak to, počkej, tak to teda bylo celkem na mě až moc jednoduchý teda, jo, ne, že ne. Týpek, co má ten safe, tak by si měl teda udělat daleko větší bezpečnostní safe teda, no. No, debent. OK, co tady máme tentokrát? Máme tady evidentně nějaký zabezpečení pomocí otisku prstů. A my se snažíme právě ten otisk prstů právě nějak jakože získat. Vidíte sami, že pomocí takového toho prášku to jako můžeme krásně získat. A teď to porovnáváme teda s těma otiskama, co vlastně tady máme nějak jako už z doslechu, nebo já nevím, někde jsme to získali, jo. Vypadá to jednoduše, je to prostě ten první otisk, takže ten otisk tam dáme a dostaneme se krásně do sejfu, ale potřebujeme právě hned zase další otisk prstu. Takže ten by měl být trošku jinačí, no, je jiný trošičku, teda se přiznám. A to je tenhle. OK, přisuň ho tam, jasně, otevřelo se to, bude tam ještě, ne, už tam nic jiného není. Pojďme radši dál, asi o tím obřím lupem jsme teda utekli do auta a my musíme momentáčko zdrhnout právě z téhletý banky. Takže musíme se teda nějak vyhybat, Kriste, počkej, musím se fakt jakože vyhybat, protože policajti už jsou za mnou, to nechceš, fakt ne. A musíme teda jako, s tou myší jako prostě přejíždět ze strany na stranu a já doufám, že tady bude nějaká odbočka, abychom teda fakt jako mohli zdrhnout. Jaj. My jsme hodili takovýhle pořádnej teda jako jump přes most, wow. Policajti si to už netroufli, dementi, jo. Tak či tak, tady máme teďko nějaký skener na zlaťáky, zajímavý, OK. A diamant, kámo, dobré. Normálně prostě vy můžete jako tady skenovat lidi, jestli tam mají něco, jako něco drahého nebo ne. To bych třeba na jednu stranu taky chtěl, abych věděl, jestli náhodou někdo u sebe nemá něco drahého, že jo. Ale jednu poslední věc. A pozor, tady hele, to taky můžeme sebrat. A to je všechno. OK. Teďko jsme se dostali do tunelu, evidentně pod banku. A nevím proč, ale z toho sejfu vede obří nějaká trubice. A tu trubice musíme nějak navést do toho, aby teda vedla přímo k nám do našeho kufru, se kterým potom můžeme zdrhnout, že jo, to kdo by nechtěl. Takže my musíme to takhle nějak jenom propojit úplně tady na pohodu. Hele, tři kliky a je to hotový. Kámo, to bylo nejvíc easy. Nevím jakože proč jsme se objevili v nějakém bytě týpka, zvlášť když ten týpek je i doma. Nevím, jak jsme se tam objevili. Ale kdykoliv, když my se jakoby nějak jakoby zastavíme, tak si všimněte, stane se z nás prostě socha, což je fakt zajímavý. By the way, ale získali jsme klíč, který potřebujeme na to, abychom si otevřeli dveře. A zároveň teda získáváme i nějaký věci, co on má teda doma. Je docela zajímavý, že se nás teda nedokáže všimnout. Trošku jako asi blbej bude, no. A teď se máme dostat momentáčku, teda nevím kam. Vypadá to, že asi nejspíš do nějaký jako práce, nevím. Nebo se slaňujeme jakože dolů, aby nás teda jako někdo nechytil, asi nejspíš. Dostali jsme 180 dolarů a zdrháme. Pozor, teďko v tuto chvíli se snažíme vkrást k někomu domů. A vlastně on tady má nějaký zařízení, který může vyrušit právě všechny tyhle ty kamery. Což je docela zajímavý, třeba něco takového vůbec neznám, ani nevím, jestli něco takového vůbec funguje, nebo jestli to vůbec existuje. Třeba napište mi do komentářů, jestli třeba nevíte, že to třeba existuje, jako to je fakt zajímavý udělátko. No a my musíme jakoby najít asi správnou frekvenci právě těch kamer, abychom je právě jakoby vyřadili. Takže tamhle to první jsme už teda našli a teď tady najdeme ještě něco. Haha, vidíte to. My jsme je fakt vyřadili, hustý. Super, ježišmarja, co se teďko tady děje? Počkej, my jsme ukradli nějaký ženský kabelku a zdrháme před poldama ty krásy. A zároveň teda sbíráme sami možný jako diamanty nebo peníze, všechno možný. A zdrhli jsme. Proč jsme skočili sakra do kanálu? To jako v kanálu máme základnu nebo co? Nevím, bylo to fakt jako docela dost divný, ale tady jsme teďko získali nějaký telefon a ten telefon musíme samozřejmě odemknout. Musíme to odemknout pomocí jednoho takového toho prostě gesta. Takže to gesto by mělo být nějak jakože takhle. Udělá to jako M-ko, prostě jako maky, jednoduše. A pak tady má samozřejmě i kód. OK, 1296, OK, 1296, ještě něco? Ne.
jsme v mobilu a můžeme zdrhnout a můžeme ho prodat. Velmi zajímavý, co se to a teďko tentokrát děje. Kristovano, my musíme zdrhnout před psem, protože evidentně asi naše kradení jaksi nedopadlo dobře a prostě načepal nás pes. To nechceš, jako, to si budem. Počkej, já doufám, že mě fakt jako nechytne, protože nechce, aby mě pokousal. Kriste, dělej, jak to, že ten pes může normálně takhle prostě se náma furt neustále běžet, to je šílený. Hele, šup, ještě zároveň sbírám nějaký peníze tady, co to je? Ježiš, pane, on mě fakt dostal, kurňa. Ne, druhou šanci si dávat nebudem, prostě jsme evidentně jako za mřížema, už nás dostali. No a jako jsme za mřížema, tak si musíme odsud samozřejmě dostat, takže jdem na to. Já tady bohužel teda musím jako udělat nějakou cestičku a musím se dostat tady k tomuhle tomu pomalu. Jasně, mám klíč a odemknem si. Nevím, jak to jako kdo to sakra vymyslel, že máme jako klíč má v naší celé. Nevím, kdo mi to tam dal, to teda fakt nepochopím. To samý tady, že tam jsou dvě cely a jsou tam oba dva klíče BTF. A je, už tady máme jeden na ten samý level, takže no, vypadá to zajímavě, že se začínají ty levely jako trošku opakovat. Ale zatím v pohodě, uvidíme, co bude ještě dál. Pozor, máme tady evidentně nějaký level, kde se zase musíme vyhybat právě nějakým těm laserům, jasně, ale tady to už jsme teda taky jednou měli, sice ne takhle, ale no něco v tom stylu už tady jako bylo, že jo. Takže hele, lasery, jasně, takhle ještě nohy a máme to, kurně, co to je za postavu, prostě, vtf. Hlavně, že jsme získali diamant, jo, to jsem za to rád, a je, už je tady zase jedno to samý, hele. Já bych to možná viděl to na to, že tady to lidi dneska ukončíme. Doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, hoďte like. Napište mi, jakou techniku jste si nejvíc oblíbili, jakože mě nejvíc zůstalo teda to udělátko na ty kamery, to jsem celkem čuměl. No a uvidíme se, když tak někdy příště. Tak zatím, čus.